přímo na to zpravodajství. A takže jakmile tam se o tom dostanete, zahlásíte na HQ, doletí pro vás vrtulník a přesunete se do města Massendorf. Máme nějaký zprávy o tom, že se v tajto městě možná staly váleční zločiny, takže to budete hledat. Prosil bych ještě, abyste jeden z vás... Doufám, že tady jsou kamery, to jsem nepromyslel. Jo. Jestli nejsou, tak to bude... Jsou tady? Já nevím, jestli jsou loudly. Já nevím, jestli jsou, tak si vezme... No, taková ta Nikonka, takhle. Já si vezmu, mám na to ještě místo, ale kameru, budu mít na to čas. Dobrý, takže to si pak vemte a musíme totiž získat nějaký důkazy o těch válečných zločinech. Celkově tady to město je využívání Bundeswehrem jako logistická a zdravotnická základna. Takže to budeme chtít dobít, aby jim skolabovala fronta a my se posunuli dál. Jakmile to budete mít hotový, zahlásíte opět na HQ, doletíme pro vás. A budete se moc na chvíli odpočinout. Nice. Takže pro rekapitulaci, takže budeme vysazeni na LZ Bravo. Následně rychlý útok na nepřátelské velitelství. A následné stažení a přesun vrtulníků k tomu Massendorf. Ano. OK. Bude tady využijete své pyrotechniky a tečka, protože tady budou jak vozidla nějaký možná uložený, tak samozřejmě tady budou i budou tady samozřejmě jako aktivní vozidla, které nejsou poslední zrovna na frontu. No, ano, tak... to může jenom? Ano. Jsou tady nějaký mini v oblasti, nebo mini hledečka useless a beru víc bum bum? Mini nejsou používané. Takže beru víc bum bum. Konfliktu. Takže, co se týče ROI, tak jelikož došlo k velké evakuaci v oblasti fronty, například i v tom Massendorfu, tak je případný poničení civilních budov v pohodě. Jakž tak, samozřejmě všechno s mírou. A během toho, co se blížíte k tomu compoundu toho, s tím velitelem nepřítelským, tak je Steelbind na povel velitela. Okay. Tak, ještě nějaké otázky? No daddy. Shut the fuck up, cigara jsou pro fucking beta males, Sigma prostě má rád lízátku. Sigma rád líže, no. Takže žádný otázky od nikoho. Hlavně Donnyho. Tak ještě ujištění, na nepřátelském velitelství se máme pokusit zajistit nepřátelského velitele, pochopit. Ne, ještě tu kill. Já jsem pím Donnyho. Zase na skill. Ano. Takže ROI není jenom čekat return fire, ale prostě eliminovat nepřítele, jakmile odpatříme. No, je na, v první fázi je na rozkaz velitele, protože to bude ještě relativní stealth. Samozřejmě pak v Massendorf jen tak nedobijete na značku. Get it. Okay. Mož pi? Opět. Ne, takže... Jestli to je všecko. Tak bych chtěl, aby si tady někdo vzal tu kameru, jestli tady máme nějaký foťák. A jinak se přesuňte, napočítejte a do ním vás odvezeme. Já nevím o tom, že by někdo dělal rozchod, kurva. To tam máš. Kapitán Velitán, zrovnajte nějakého poltergeista, ty můžu. Rozchod a přichod vrtulníků, rozdám čísla a musíte blížší briefing, co tak. Se týče postupu. Tak to rozchod. Neposlušný vojáků, kdo ti dal rozchod, za to je polní soud? Co to je dezerce? Kontraband, zabavuje se. To není, jsi moc agresivní. Ty má cigarety, já mám lízátka. To jenom kokotismus, to není foťák, to testa. Není cigarety na dlouho. Já rebeluju, já mám svou deadman switch.
Máš se u Deadman Switch? Jo. Kámo, tak počkej, tak to tam naběhni do prostřed les Massendorfu a odpalo se. Já to viděl. Počkáš se u Deadman Switch do prdala. Ty vole, já jsem viděl nějaký video, ne? Borec si dělal nějakou omáčku na suši. Vole, a potom chodil kámo prostě po venku, vole, a z kaluží prostě vytahoval třeba kraba, vole. Normálně rozdělal, namočil se do toho suši syrovýho a sežral ho, kámo. Potom nějakou chobotnicu normálně vzalil. Pičo z vody normálně vytáhl, bum, namočil to do té omáčky, vole, bum, dělali, kámo, ukázal tam ještě půlku té chobotnice, sežral teda tu půlku, kámo, to bylo nejlepší video, co jsem kdy viděl. Já jsem Ačko, Isis prostě, víš co. Tak všichni? Jo. Dobře, tak. Teďka budu rozdávat čísla, vždycky řeknu číslo, ten druhý mi ho zopakuje. Dublin 1. Dublin 1? Ano. Větička, jo! Ghost 2. Dextry 3. Leonard 4. My si máme brát padáky? Ne, Scotty 5. Mengele 5. Jack 6. Jack 6. No, Scotty. Ospi 7. Aha. 7. Máš to tam foťák? Johnny 8. Nejsou, nejsou. Tak to aspoň po screenshotu nějak. Yes. Johnny 8. Říkal. Vrána 9. Vrána 9. Tak se tady seřaďte a připravte se nastupovat potom, jo? To se vysloužil. Podle těch. Jsi žlutej. Kjau! To nejsme, ale Chinese. Chinese, to jsem je. Of course I'm Chinese. Pindo, ty daja, pindo, kali, davo, menší, nechaja. Já mám tu 3-4 trojku. Dubline, ty se postav nejblíž k vrtulníku. Já to bych byl... Dubline, ty se postav nejdál od vrtulníku. Já mám vrtulníku takhle. Co? Ghost 2. Měnou karpální tunel. Místo jsou rakety. Jak to zapínáte, ale vypínáte takhle strašně? Prstem, vole. Já myslel tu fucking, you know what. No, shiftel, vole. Já to mám na zbraní, bráno. Já to mám, vole, na hodně. Co? Retard alert. Udělejte tady prostě zástup. Proboha. Udělejte kamo, tady zástup. Kamo, ty si honíš, ty si honíš scope, to je vstup. Zkoška spojení, přijem. Nejenom ten scope. Já jsem 4, kurva, kdo tady chybí? Tady vrána, mám šlo do frekvenci. Já jsem 5, byť přede mě. Ty máš přední. Proč? Protože já jsem 5. Jsi 5? Jdeme podle rada. Jo, vádo. Kdo seš ty, Vextry? Tres. On bude lidé? Jack, no, jsi zase ty, jo. Ty se to tak chtěl. No. Posuď se dopředu. Nejsi devítka, jsi osmička, já jsem devítka. A co jsem já, Denku? Ten vole, jo. Jseš debil. Ty jsi pořád to samý číslo. Jseš mi to lepší. No, já jsem osmička. To teďka to musíš celý, že ho posunul. Ne, Mospi je devítka. Mospi byl jo, devítka. Sedm. Ty jsi sedmička, Mospi. Jdeš kretén, vole. To je debil. No to je všeobecně. Okay. Dobře, tak nastupovat. Pro dnešek ti to nechám, vole. Nastupovat. Tenku, ty máš už nějaký plán vstupu tam vymyšlený? Ano. Dobrý. Takže já si tam musím, jo, aha. Takže já musím volá, ta flashlight má chvilku tak jako svůj moment a ona ti skup do očí a pak... To vole teleportovalo, hej, co dělám tady, kurva? Ty vole, já už jsem se takový, že mám zase taky crashený, že něčeho vstupím, kap! Já jsem prostě crashnil prostě latu. Ať ta sedne. Máš pět, já se nebuju. Kam, ty se vůbec nechápeš prostě. Tak, dobrá. Hej, kurva, chceme spasku si... Takže, pozorně mě poslouchejte. Je! Yeah. Yeah. Ahoj, Danny. Budeme budu dávat briefing. Ahoj, Danny. Oh shit, na postup. Deadman switch, detonate all. Takže po vysazení na LZ Bravo se budeme přesouvat v zástupu tady k téhle cestě. Poté se rozdělíme. Zelený tým půjde vlevo od cesty, modrý tým vpravo cesty a přískokama se přesuneme přes to otevřené prostranství. Poté se zelený tým přesune tak, aby pokryl tady tuto cestu. Všichni víte, kde ukazuju? Ano. Někde z této pozice. Mezitím modrý tým to začne obcházet směrem na nord. Vyčistí první dva compoundy.
Poté, jak je vyčistí, tak vyčkají, zelený tým se přesune do této budovy a mezi, jakmile se tam přesune, modrý tým vyčistí objekt kompon číslo 2, poté objekt číslo 3, nakonec objekt číslo 4. Můžu, Daňku? Ano. Chceš dát od někoho od modrých to k zeleným, ať je to vyváženější? Nebo jak to? Ne, já čekám, že vy zdechnete. Já chci k zeleným. To bylo pekné. Doný, ty něco vidíš přes ten kokpit, ani. Já ti to vyvážené. Pardon. Já nepotřebuji vidět. To je pravda, ty máš IFA, veď. Že jsme připraveni. Já mám sebe 2 litry vodky. Ale zkusím na něj stáni, dám na zkoušku spolu. Kámo, tak to je lepší jak IFA. Jaký training, vole, vodka. Zkouška jsme jim všem? Sigma. Nemáte spojení? Kamu. No vypadá to tak. Proč? Ale Sigma. Tady, když to pak půjde. Přes ten kokpit to vypadá jako, když by tam prostě někdo to namazal olejem. Protože pravděpodobně namazal. Jsem v letadle v helikoptéře. A proč bys to namazal olejem? Přemávení. Jo, můžem. Můžeme? Takže je to ruská armáda, vole. Proti ukrajinské černé magii, ne? Já to si přizval nera. Jo. Jinak, další informace. Budete střílet jenom, když na vás bude vedená palba, dokud se, dokud nezačnete protistřelovat kouty, nebo jiné neúčení, jinak. Po případě Leonardo. Jo, Romeo, this is boys. Vysílačka číslo 3. Ale to je na ní a tebe ty. OK, pravidla pro můj tým, střílejte po všem, co vypadá jako dítě nebo žena. Ale, pane. Rozumím, pane. Leonere může dávat to, může dávat plast a to. No, modelínu takovou vtipnou. Nemůžete, musíte. Děkuju, pane, děkuju. Doný, když to půjde, vyhodně pak nad jezerem. Bude dál modelínu, děte. Tohle není kurva taxík, kole! Ale jde to o jezero, prosím. Myslíš to jezero na sever? Jo, na sever, toho někde kolem ty 1.40. Když mě vyhodíš, když budeš nad hladinou, tak já vyskočím do hladiny. What the fuck? Dokud nezačne akce, vy budete mít všechno vypnuté, co jde vyjet přes noktovizory, jo? Až když se začne střílet, tak nahazujeme IR strouby, lasery, jo? Vám můžete někdo přestat ligat, si už máte flashlighta. Já nevím, který je tak to dělá, jo, ale... Je to poměrně otravný a náš pilot nevidí na jednu celou stranu, tak jako víš jak. No, poprosil bych vypnout ty IR strouby teďko. No. Já jim mám přesunutou. Jenom si říká, že je to real fun, když zapíná ty fucking flashlight. Ne, já jim mám připnutou tu IR-ko, ale já ho neodepnu. Dívej, oni mají na ty. Nemusíš říká odepnout. Mí? Přejde. Fun fact, že se nevěk jíčka nevidím na gun side. Mě řekni, že... Gun side nepotřebuješ, máš tě vzadu. Ne. Jako je pravda, že tahám 120 raket, tak to asi bude. To je jenom prostě, když uvidíš něco před sebou, co bliká, tak nestřílej, ale pokud tam nic nebude, tak střílej. Je to jaká FTčku, máme ten rifle. Když před sebou uvidíš, mám bezední rakety, tak je něco blbě. Máš bezední... No, slava. Ejčku, tady si jim konečně vás slyším, jsou už jsme odtěli jeden. Ty debile, když to sedí před tebou pomalu. Sedí tady na vrtulníku, vole. Rear gunner pro pilota, kdy bude chodit letuška? Už jdu. Letuška není. Já jsem letuška, počkej. A Snacks. Já jsem letuška. Ejo, hoši, držte. Já si radši v ránu, Vextry, seď. Proč jsi tady? Ejčku, tady Sigma, už jsme rovno odhodili a přestaneme v LZ Bravo, všem. Jo, fakt. Na koho mluvíš? Končím já zpravu. Vzal jsi nějaký diskizomec, nebo něco. Sorry, já to nevím. Já nevím, hej, pak vy jste nevím. Vy jste se sebrojet, ty vždycky přefungují na formát. Vypněte probovat ty skurvený flashlight. Ale vysíláme si taky může přerušit. Aj ten skurvený, já nevím co bojím, máte to na tý fucking help. Nebo aspoň nečím do kokpitu. Co si to někdo vykanul, ne? Až budeme přistávat, tak uděláme trošku blikání. Viditelné světlo, potom ale jestli na jestli na při přistání u nějaký světlo, tak vám říkám, že přistávám, vole, v obrácení. Doufám. No však to je učil toho světla, vole.
Připravte se, možná kámo, se střelej. I bez toho, i bez toho, abyste vy kreténi, nám se svítili do kokpitu, tak tady není nic vidět, na to, že abyste vy kurva do toho svítili jako půjí debilové. Kámo, to je strašný, já nevím, ale někdo má zapnutej ten fucking svít na tý skruvený helmě a pořád se čumí. A já na něj neotočím hlavu, takže jsem nevěděl. Tady let kilo kilo alfa, právě se nacházíme v letové hladině 12 metrů nad zemí. Venkovní teplota je 22 stupňů Celsia a neočekáváme žádný déšť. Asi všechno jste to správně, jste 12 metrů od tisíc smrti nesadný, že? Jenom jestli igla má. Udělí nám tady Ryanair přistání. Oh je. Říkám, že to dělá. Dámy a pánové, tady letový, asi jste domluvám se změn na koordinátu. Nacházíme se 9 metrů, 8, 7, 6, 5 nad zemí. Já to 4, 3, 2, 1. A tak to vypadá nouzové přistání. Ne, tak to vypadá běžné přistání Ryanairs. Má někdo jastrop navíc, já třeba nemám. Já jich mám sedm. Kámo, to ví, já absolutně nechápu, jak to něco vidíš. Já tak dal jsem do vrtulníku, tak dále. Dal jsem dvě do vrtulníku, jak si vemte. Já si vezmu. Já třeba vidím jenom obrysy, to je strašné. Vypravit! Moje obě. Vždycky jenom tak jako na 5 sekund, protože 5 sekund předtím, než do ní ukázíš, tak vidím obrysy. Jo, ukažte, jak se na tom borce tady. Zapínám flashlight! Jo, přesně, flash, jo, butter. Let's do this, butter. Tady je rear gun pro pilota, pod náma clear, pod náma clear. Ven. První, butter. Hej, co to je? Ahoj. Já myslím, že to bude fungovalo, ty čísla. Pomoc. Ty čísla. Pomoc. Jsem do lesa, směr na vest, modrá vede, žlutá uprostřed, zelená na konci. Tam do lesa? Tam? Jdem tam. Na vest. Takže žlutá vede? Tak jo, vrna se směje, tak povede. Jo, jdu. Já nejka jdu, ale tak. Ne, já se směju, že vypadáš jako idiot. Bude tak. Jo, protože ty jak máš zapnutou tu fucking světýlko, tak oni svítí dozadu, místo dopředu. Mě to ty ojiště a výhra v tobě, kde máš, nikdo nevidí. No to co máš, já nevím. Já nevidím na cestu, asi zapnu baterku. Ne, to není strouba, ta to ti svítí z helmy. Nic si nezapneš, vidíš před sebe, to ti stačí. Jak se zapnu prostě. Jako vážně, tam vepředu svítili normální baterkou? Abych je dotáhl, aspoň trochu. Jo, tak já můžu skrytu oni. Na to, že chcou asi zmizet z LZ-ka, co nejdřív. Ne, jsi ven to sebe a potom vole. Už ani mají baterku. Třeba jakože. No. Tak jsem si už vrodil, já svědečko vidím, jak je hovno. Připomínám, vypněte ten laser a tu jar strobu, děkuju. Kamo, jak to dokázali zapomenout za takovou chvíli? Proč mám ještě pocit, že oni jsou ex-marines? Já nevím, oni jsou spíš ex-člověci. Kdysi bývali lidi. Ako mám APčka a tě zabijí jedno dva rány do hrudě. Však jsem ti je dal, vole! Já vím. Takže mám nějaký support tým u nás, nebo jak je to? Máš APčka s tungustanovým jádrem, enjoy. Okej. To je jakoby náš support tým. Jo, a... Ahoj, Scotty. A Donny a Lupus je co? Fuj jsem se lekoval, co to je? Ale Daňku. Okay. Daňku, já jsem měl efektivní s tím SVDčkom. Kvůli tomu, že nemám točit vidění na optike. Krauzadek. A modrý to akorát tady zdoní. Pojď Vexry. Modrá na hraně, ale jsme zastavíte a roztáhněte se do rojnice. Pokračujeme v zástupu dál cesty, jo? Ok. Budeme přecházet na levou stranu, jo? OK. Kde jo? Jo. Jdu. Běž Danku.
Já půjdu jako poslední, ať projdou všichni mezi náma, jo? Kde už zadek? Tohle náš útal přejděte na levou stranu cesty, roztáhněte se do rovnice, připravte se. Opravdu připravte se na posun na můj povel. Dobře, pojďte, kdo? Bere, jdu. Zajíc! Ty vole, není tohle hostomel? Je to nějaký kind of yes? Dostáhnu do rovnice vlevo ode mě, jo? Ok. Rovnice vlevo od něj. To znamená, běžte na levo ode mě ještě, vole. Úroveň nějakého krytí, jo? Tak zase, zatím vás kryjeme. Co říkáš, Scotty? Jako doleva. Rovnice ready to eat. My čekáme, až dojde modrá, potom vyrážíme žlutá zelená. Roger. Na našem Southwest 252 je nějaká chatrč. Haukopy, vzdálenost 397. Výborně. Tak asi už víme. Zelená, žlutá vtet. Modrá slav. Modrá se nehlásí, já vidím Airstrobu. Danku, vidím Airstroby na 291. Dobrý. Slyšíme se? Zelená a Scotty, pokračujte na tu křižovatku a zajistíte ji, ať tam modré nepřichází Dublin na mě. Pokusíme se spojit s modrou a zjistit, co se tam děje. Formace rovnice, moje levá, stáhneme se trochu blíž ke mně. Tu modrá je v kontaktu aktuálně, po té kontaktu teď on si přibližuje jednu z bodů. Copy. Zelená postup pomalej, jo? Roger. Modrá, máte nějaké raněné? Modrá pro... To máme aktuálně dva zraněné, ale jsou stále v boji, co tam jsou klient. Ať se zaškrtěj a zavážu. Rozumím, konec. Jsme na cestě za náma. Backstreet Jacku, budete to brát po levé straně tady toho compoundu. Jo. Už jsem napřímo. Rozumím, jakmile dohledáte tu první oblast, tak to zahlasíte. Jednička je clear. Kontakt na modrou. Rozumím, zelená, vy jste na pozici, tepňám. Vstupuju do budovy. Hala uprostřed clear. Au. To je to srší. Pakuj. Dej mi to je přeskočit, vole. Už jsme na své pozici, čekáme na vás.
Jdu do baráku. Rozumím, pokračujte mi se. Harry, jdu do baráku. Modrou, dokud to nebude možné, tak mám vydat. Nechci teďka. Ne, Leonere, ne. Máme si čistý kompát 4 alebo 2. Kamo, Leonere, zkusím. Negativní vizus nejte na té... Kontakt! Kontakt, stop, stop! Kdyby se tam někdo pohyboval. Clear the air, clear the air. Clear the air, kontakt, vest, krátká za silnicí. Ty to zapneš, ono to začne svítit, jak to zadu, mám impact. A pak když to vypneš, tak to zadu. Tak se s těma pohraj, vole. Teďka, lepší? Ne, pořád to svítí. Tak to máš nějaký bůj, ale... Tarkov, kundo! To je hrozný, já když jdu za tebou, tak... Vole, nevíš, jestli náhodou někdo z našich není za silnicí? Tam nejsou naši. Jo, a kde máš zelenou? Rok baráku! Probably dead. Pojďme skoro mě vextrej. Kdy máš na nich vydat, střeďaj. To tak smůžu být... Bacha, mají NVGčka, jo? Mají full gear, mají NVGčka. To ty, jak si můžu být jistý, že to nejsou naši? Nemáme zaplý strobo. To, co nemá zaplý strobo, je nemá. Já ho taky nemám zaplý a chodí tady za slonící borci v noktu. No, kliču. Oni tě vidí s tím strobem, to si sundejte, vole. To na piču. No, nesundávej, protože když ale... proletí do ní, neuvidí strob, tak je pekne. Friendly fire bude, víš to, ale... Zelená, kde jste? Příjem. Měním. Na levé straně od té... Zabijám. Na první kom. Tyhle zmrté leží. Pojďte. Teď se napojil. Kaju. Můžeš sem last běžet. Vadí to někomu. Dobrý. Kdo ti zároveň ráno. Můžeš ghoster. Běžím jo, běžím borci. Kde máte ty zraněný? Tady jsem, můžeš mě zavázat. Jsi moje kometa. Leonere, pojď za mnou dozadu tady za tu zítku. Mám větší field of view. Já půjdu s tebou, Leonere. Pokrejte perimetr, jo? Jo. Možná tak tady nebudu na silnici, mohl si jít do toho. Kopy, potlačte to tam, zelená. Jak ti řeknu teď, odškrtíš si rohu, jo? Odškrt, čiju. To se prostě dělá, ne, potom to... Krejte někdo naši pravou, Leonerovi záda, krejte někdo. Můžu vám zkusit? Mám dát helmu. Dobrý, díky. Zkusím. Jenom pro rychlost nasadím oxík, abych viděl, jestli klesá nedělá, kyslík. Kyslík ti neklesá, heart rate dobrý, tlak taky dobrý. Jsi v pohodě, jo, Leonere? Mm-hmm. Máš bolesti, dostaneš painkillery. Nevím. Jsi good to go, jo? Potom mě a pojď tady do toho. Jako, zatím, jak se kryjeme. Taky můžeš. Jak to tady vypadá? Co tobě je? Cheat. Lebo nevidíme i poradění snopy. Rozumím. Čekuju kyslík, saturaci, máš 180 heart rate, jsi dobrý. Nikdo nemá granátu, že? Thank you. Mám raketu, střelí mi tam. Painkiller. Negativní. Hotovo, jsi good to go. Modrá je good to go, okay. Modrá je good to go, jo? Já mám IR infračervený světla, tak to aspoň trochu nahlásím. Lomere! Vidím zajíce! Nastřelit! Pane, ano pane! Kde máme zelenou danku? Zajíce, zelená je čtyřky, někde nalevo od nás, na south east. Já se po nich půjdu podívat. Jo, jdeme za nima. Kapline? Jo. Vybám se. East. Ta Ečku se mi nehlásí. Kopy. Zelená, slyším vás střílet, pokud možno nám zkuste naměřit laser do vzduchu. Zelená je středa. Aha, okej. Okay. Tak jo, berem to tím křovým, jo. Jdi za mnou, jdi za náma, nech nás jít první. Jsem medic první. Protože se vole combat medic. Vypadá to tak, já se nemůžu přestosovat. Zatím clear, abych vyčistil tamtu. Nevidím, nulová viditelnost. Vidím zášlej z kulometu, Dublinu dolů hlavu, Dubline dolů hlavu. Přepím, Azimut 192 dlouhá.
Ne, ne, z nich se momentálně nic nedělá. Počkej, vidím vás. Ona, stav. Backstreet down, Jack zraděný. Máš možnost ustupovat na nord? Pokračujeme směr south, přískok, jdu. Běžím na north east, vidím Scottyho, vidím tě Scotty. Jo, vidím ho, můj laser. Jo, je před námi. Stahuj se ke mně tady doleva k tomu stromu. Jdu. Vidím. Ako já laser nemám, bohužiaľ. Napravo od nás. V pohodě. Jo. Dávám škrtidlo na ruku i na nohu. Dobrý, já modrá, jsem... Modrá, červená, dotáhneme to k té studole. Dobře, vážu ti ruku, jo, ty si váš nohu. Jo. Co jste tam pro boha potkali? Bundeswehr. Aha, vy jste tam narazili na celou skvadu, ne, můžeš se odškrtit, jo? Jo. Jdeme do zaštití, pak si zkontroluji tvoje plíce a tvoje životní funkce. Jo, dávám si prášky proti bolesti. Dej si dvoje. To je dvoje, možná. No. No. OK. Počkej, kam jdeš? Potřebuji si... Kam jde? Tady pojď. Krejte nás, Leonere, Golfe, krejte nás, jdeme pro to VIPčka. Tak. OK, levá plíce v pohodě. Máme pro vás zajištěnou stodu, jakmile to bude možné, tak se sem přesunte. Kopy. No co, jak to vypadá? Poslouchám plíce. Plíce jsou v pohodě, velká, trochu bolestech, jenom si na to napojím oximetr a mrknu se, jak jsi na tom s heart ratem. Hele, 85 na 100 saturace. Kopy, máme to VIP, potřebujeme dělat rychle u toho největšího baráku. Kopy, běžím, Jack je good to go. Vytím laserem do vesmíru. Tam. Běž, kriu, Scotty, běž. Běž, du. Za rankem. Kurva. Dublin, Jack, na mě! Je tam vevnitř. Já vám zavážem, donesem ho Scottymu. Je vevnitř. Tady v té garáži. Byl to granát? Tak, co mu je? Zatím velký množství krve. Hele, napichuju ho rovnou. Jo. Technická máme otázka. Pingněte Zeuse, nedá mi práva. Takhle je to jenom lepší, že jo, máme, ne? Asi. Rozumím později, co s tím můžeme aspoň to očekovat. Janku, co máme udělat s tím velitelem? Zajistit. Dobře, zajistíme. Ten barák tady vedle velký je pročištěný? Potřebuju práva. Jdem tam. Rozumím. Jsem za tebou. Počkej, já se ještě přebyl. Dobrý, mám problém. Můžem. Jdem. Díky, pane Zeus. OK, berem. Aláha. Pokud ho bude muset zabít, tak ho naložíme dovnitř a odpálíš to. OK. No proto jsi říkal, Leonard mi řekl, že... Je to pojízdný to auto? Ano, ale jsem na něm výbušný. Já to sundám, to je v pohodě. Sundej to, skonfiskujeme to. Nesundávej to. Ale tak... Kruhov, kolem okolí, jo? Kruhov, budeš chtít ujet. Samo. Pane velite, omlouvám se a přišel velký pičus a ten to zatrhl. Jo, díky. Kurva. Nesu to VIPčko. On už je velký pičus, ne, taky? Já jsem mistr, jsem... Ičko, tady Sigma. A nic, tak tady asi bude nějaký impostor. OK, přesouváme se směr South East, modrá vedete. Přejte na Jack, jakožka druhá, nakonec jde zelená. VIP FSUV. Alright, SUV si bere modrý tým.
Kousek. Ale my chceme se očko. Ne, pěší přesun. Dobrý den. No dobra, tak kde seš? Seš ten, ne? A backstory? Jsi nebo já vím něco, team lag. Leonere, odveď nás na South na tu meetingu, tam budeme povolávat vrtulník. Jdeme na South East, na tu meetingu, kde budeme povolávat vrtulník. Musím, dobře. Zavolej vrtulník. Konač se slyší. Ečku tady Sigma, slyší, máme VIPčku a jdeme na nějakou meetingu, aby jsme zavolili helikoptéru. Dáš tam tu bombu? Jo. No tak. Odtaď to ještě ten vrtulník. No ty p***a. Počkej. Já říkal, že jste mi... Okej. Je to možné, že Iker má malý dosah. Je to sice z toho poprvé, ale momentálně... Kde je? Ale jak teď vás slyším v pořád. Kontakt je tady. Pod autem, vole. Okay. Zajistěte perimetr. Dej jo, kruhovka. Zbytek kruhovka kolem, jo? No, všichni už odešli. No, proto říkám zbytek. Modrá, vadí. Dobře, vadí. O, Daňku? Ano? O, potom si pýtam povolání změnit zbraně, lebo SVDčka je na hovno. OK. Nemůžu používat skop na noční vidění. Mítinka zajistěná. Čekáme tady na vás. Rozumím, my stabilizujeme pacienta, bo zase high duty a přesadáme se za váma, EPA, 2 minuty. Ne, lebo nebudu na to používat jeden normální scope, všetky jsou bez značného vidění. Potřebuju CPR-ko hned! Dávám. A odstup, teďka odstup. Dostáváš Clear. Šok. Co to tak dymí? CPR. Dávám. Dostaneš Lidoka, jen vole, máš za toho. Tak. Super, dokončeno. Pro pokračovat do stav stop. Poslední seperku, pak se s ním přesouváme, bereš ho na záda potom, jo? Negativní, musíme ho nahodit aspoň srdce, je nestabilní, umře. Potřebuju ho se dostat aspoň do lesa. Nejm... Tak ho musíme naložit do auta, musíme autem. Já mu ho budu v tom, během toho budu oživovat v autě. Na autě jsou ty výbušiny. Takže s ním nejedu nikam. Dej tomu 5 minut. Nedávám ti 5 minut. Dokončíš poslední akci, beru ho na zadra a jdeme. Ještě jsem ho teď nahodil, vole. Tak, odstraním monitorování. 3, 2, 1. Jenom mu rychle nasadím vole. Jenom mu rychle nasadím oximetr. Je stabilní, přesouváme se. Není stabilní, stabilní. Vítek, přesouváme se. Stabilní stav určuje doktor. Já jako velitel jsem usoudil, že je dostatečně stabilní pro... Negativní, oponuji, nemáš oprávnění na to určovat stav pacienta. Nemám ho radši vzít, ať můžeš jít rychle. Rozumím hned, jak my budeme připraveni, tak zavoláme to extra. Kurva. Nepřeskočí. Pokládám ho a přetáhneme ho. Jo, já si. Vezmeš ho? Nebo ho mám? Já ho vezmu. Okej. Okay. Dobrý. Chmat. Dubliné, volej vrtulník pro vyzvednutí, jo? Jo. Kde je Exfil? Zaznačím. No, to by bylo dobrý. LZ X-ray. Okej. Okay. A HQ. Tady poslední. Sigma, žádáme Exfil na bod X-ray. A jo, LZ X-ray. Já hodně hoším. Daleko, já pozorám se asi 6 hodinu. No tak, kontroluji spíš ten verhal. Tam před náma je to člověk. Jak to je? Čau šmoulové. Jak ne? Dobrý, mrdám ho na zem šmoulové. Dělá docela službu, když má ty cikány. Jak se leží na zemi, co jsi mu udělal, Scotty? Kámo, když jsme ti ho dali, když tak neležel na misi. Nebo teda neležel na zemi. Co, kam zmizel? Já chci být vedle Ghosta, mě ho líte. Hej, kam ho teleportoval s mým oximetrem? Počkej, jdem se pocit tam, jak byl předtím. Činál to tam si
Ne, se smazal. Nechoď, děku, za chvilku tu máme vyzvednutí. Držte, zbytek, držte krovovku, jo? Daňoví poplatníci mi dluží nový oximetr. Já nějakou blego, já něco takovýho, tak tam by možná... Já nevím, jak lidi chcou krát, tak já na prostě nesmíš... No nás platí stát, vole! Tak mě to jedno, já na tohle jsem zvyklý, ale... Jo? My jsme dokonce separatisti. Já se toho moc jakože neúčastním, jako nepřijde mi to cringe ani nic, jako... To ne, ale prostě jen... Ospím? Aha. Já to skvělý, máš připravenou tu výbušninu teda na tom. Jo. Tak na můj povel to odpálíš. Jupi! A mrt. Moc by? No. To budeš odpálovat? Jo. Super. Dubline? Ano. Máš navíc IR stroubu? Mám jeden. Jo. Já si udělám fotečku pouhou pro rodinu. Mám jako ještě jeden. Jo. Potečka pořízená. IR-ka vypnout, IR strouby, všechno co nevidět přes NVGčko, zatím. Nahrávací materiál připraven. Sigma slyší přijem? Já jsem si jaký. Roma. Tak co strejdo, pošlem to auto do pekel? Ještě ne. Dvě minuty bude to helikoptera. Jo. Ať mi zahlásí 30 sekund před tím, že budu vyhazovat IR strobu. Rozumím, budeme vyhazovat. Zadejte, jak bude 30 sekund před exilem, tak zadejte. Jsem v rukou blbě, dává. Určitě pochopí. To je chytrý člověk. Slyším vrtulník North North East možná, už přilítá asi. Je, je to pták! Sigma, bude to zaznačené IR. Je to, je to... je to muž, je to pták, je to obojí. Bude se blížit náš vrtulník. Nasedací pořádek. Modrá se stáhne k vrtulníku. Udělá kolem něho kruhovku. Nasedá zelená. Červená. Modrá nasedá. Žlutá nakonec. Alright. Danku, víš, že blikáš airstroubou? Ano, vím. To je pro vrtulník teďka. To už je 30 sekund? Jo. Mělo by to být 30 sekund. Řekněš si dělat kabum. Počítám mu to, je 234, vole. Všichni, co mají ty fucking flashlighty na těch helmách, tak je mají teďka zaplít z nějakýho důvodu. Ale svítí vám tebe, dozadu. Ty jsi strange. To je divný. Myslel si IR přísvit. Jo. Ne, to jsou prostě flashlighty, není IR ano? Přísvit. Kabum! Kabum! Koukám, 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 můžete? Bum! Ty krásu. To bylo světlejší, než jsem čekal. A oboje NVG oči. Zahlaždě na vestu, bude hořet vrak, jo? Komu helikoptéře? Ale tady kapitáne, hlásím, že zdokumentováno. Ne, ale jako tohle to mi se hra jako nespadne, já mám si lagy, ne? Aha. Ale spíš třeba mi z nějakýho důvodu padáka, když hodně vybušný. Vstupu do helikoptéry, nebo do nějakého vozidla. A moc explosivity bring, yes. Sekne já, pak se rozsekne. Já nevím upřímně, čím to je, ale už je to se. Víš tak, Scotty? Jo? Jsi oximetr? Píčo! OK, v pohodě, já mám... A nebo jo, já si ho z tebe vezmu. Já ti ho dám. Do batisku, prosím. Myslím, že letí helikoptéra. Já jsem slyšel nějaký sekundární výbuch ještě směrem... East, south, south, east, east. Vrtulník, kontakt, east, blízká naše. Naše, naše, naše. Piu, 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 piu. Jakmile dosadne modrá k vrtulníku krohovku, zbytek vrtulníku a nasedat. Přiznávej hity ty kokot vole, dostal si hity na spawn. Máš pět víš na tom, že to je semi mil sim? To je semi mil sim? Jo. Wow. Ale já mám nejlepší velitele tady. Veliteli kapitáne, kapitáne. Mospy, nezapomeň tu bombu, jo. Ano. Šupolové, go, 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 můžete postup, můžete bezpečně nastoupit. Jsem prostě sekne, jako co se. Já mám židli, já mám židli. Back 3, nastup. Máš židli, ty máš židli. Král zámku, král zámku. Tak kam teď? Se nám
No přece teďka, do mekáče, mami. Teďka momentálně se přesuneme nedaleko města Massendorf. Poslední! Přistání je libovolný. Všichni jen. Lonere Amutus. Amutus. Pam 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 pam. Paradon. Okej, vzniká. Parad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 
mi přesunu. To tam nakonec zapadlo. Donny, můžeš nás dostat co nejblíž na south east tomu lesu? Ať máme nějaké krytí. Máme to VIPčko. Počkej, vzali jsme to VIPčko. To zmizelo. Vrátce na fakci. Okej. Klukně se na mapu, jak máme LZ Drenku. Od LZka k tomu lesíku na south east prostě. To je modrý punt. Okej, zkusím to. To nejblíž, až máme hnedka krytí. Aspoň. Ano. Viděl jsi mě střílet, že jo? No, viděl. Dobrý, já jenom, jestli to byl arma moment, nebo co bude bílo. Jinak, po vysednutí kruhovka, po kruhovce, modrá se přesouvá k lescu, zelená kryje společně se žlutou, potom se vystřídám. Danku, exploze na sautu. Tak se připravte na possible crash landing. Hlásím, město prochází dělostřeleckým našich jednotek, nezalekejte se. Aha, Čenda je na dovolené. Oh, no ta ty vole, já myslel, že mi nedali minomety. Modrá, aby zajistila kruhovku. No taky, že nedostal, dostal 155, vole, 117 houfnice. Dane. Po dosednutí všichni zajišťují kruhovku. Poté se přesouvá modrá k lesu, nejbližší ukrytí, zelená je kryje. Se žlutou. Dělostřelství bylo zastaveno, můžete postoupit do města. Doporučuju všem, sundejte si pak už tlumiče, přeříva ven, si ven, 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 ven. Ven. Ven, ven, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, poslední. Krá do lesa, šup, šup, šup. Doporučuju Danku všem sundat si tlumiče, pak se vám nebudu přeřívat kvéry, teď už jdeme do zástavby. Nástřel Southwest! Nástřel Southwest! No. Kontakt Southwest! Kontakt Southwest! Vloupání vlevo! Vloupání, jo. Jo! Ty Dubline! Myslíš oponu vlevo, vole? Opona, kurva! Sorry, moje chyba! Pojďte. Vexer down, Vexer down. O, ty jdi pro ní! Jacku, střílej! Berme už na krbát. Vemi zem a běž za mnou, pojď tady se mnou rovnou tady na okraji toho lesíka. Jo. Jenom se prvně chci stáhnout do lesa. Pojď ti tady. Vystavíme se k zeleným, jo? Ty vole, takže ona vypadla z vrtulníku. Jo, Vexter vypadla. Ty vole, no tak to je prdelej, škrt končetiny, škrt končetiny. Modrá, tady je žlutá zpráva. Jep. Rovku kolíš, jo? Modrá, tady je žlutá. Mám zelená má jednoho raněného, zatím se přesuňte na hranici lesa směrem k městu a kryjte to, když odtam tu šel nějaký protiútok. A jde zastříhnete v obupnu, jo? Ticho, Danku! Počkej. Roma tady Sigma, opakujte zprávu, že? Ty vole. Co se jí to pro boha stalo? No, na chvíli odbehneme, bude muset jít, na chvíli odbehnout. Potřebuju no. asistenci na vázání a pak CPR. Romo, nemá žádné rozkazy ohledně střílení do města od IQ. Ok, středná... a postupuje podle vlastního uvážení. Romo, tady Sigma, ustupujte podle vlastního že jsme uvážení. Na CPR, CPR, CPR. North East.
Modrá, najďte si AR strouby, vrtulník bude dělat casko do města, tak ať vás nesundá. Promo, tady Sigma budeme... medika! Naši budou zaznačeni AR strobem. Zaskryjte se, zabažte se, mám tady kritický stav. To potřebuje, Skoty. Potřebuji aplikovat CPR-ko. Kapi. Promo, tady je to příjem zprávy, příjem? Tak já to? Nemá žádný krevní tlak, do prdele. Dávám CPR. Pokračuj CPR. Přežije. Dávám dohromady Vextry! Ty tady chcípám mozky, kurva! Modrá počet raněných a jejich závažnost? Dávám CPR. Jojo. Jsou k vám, budu tam za chvíli. Vem si lištek a počkej. Kráso, neříkej, že to nebyl naši, neříkej, že to byl naši. Po dokončení CPR dám. A Lanner? Oh shit. BLOODO! Odstupte, odstupte, jo? Clear! CPR-ko. CPR-ko, rozkaz. Dávám. Dublin, jdi se podívat na modru, jo? Žije! On žije! Ahoj, čekaj, já jdu s... Beru mašku a jdu za vámi. Kamo! Opakuj mašmi. Skutý pomoc! Dublin, beru mošpyho a jdu za vámi. Mám tady extrémně kritický stav. Mošpy je raněný. My tady máme dva extrémně kritický stavy. Dotáhněte mě sem! Ale no tak. Dublin už dotáhne. Jo. Jestli jsou nějaký betterko, kurva. Brána minus, jo? Ne. Brána down. Čau, tady máš mošpyho. Co se tam stalo? Něco nás pokropilo, až je to betterko na poli. Kurva. Je tady ještě druhý někde. Pojď pomoct vám zavazovat. Kde je? Tady je. Važo. Los do fatula mám do blad. Zavaži tělo, zavaži tělo. Možpí minus. Ne, jsi kozechl, do piča je. Zbytek, zpátky na pozici, držte to tam, ať nás tam někdo nepřepadne. Kámo, zvedni už to extra do piče. Radši, pomohl bys mi víc, kdybys zajistil sektor. Já nemůžu, já zdechnu. Jak zdechneš? Tak se mi podívej, vole. Tak se zaváž. No ale já... Dávám CPR-ko. Goste, stáhni se k nám. Ok, jsem nemůžu, zpět. Vážu bránu. Pokračujeme. Brána je mrtvej. Brána je dead. Proč jde dát CPR-ko? Protože ho dáváš, víš, si říkal, že ho mám dávat. Vaše pozice? Negativní. Kurva, říkal si dělat CPR-ko. Máš to v mapě. Ano, dělat, pokračovat CPR-kem. Rozumím, jsem na cestě. Ale... Kurva, je to tam pokrpilo. Čau. No to zvládne sám, to nevím, co je. Odstoupit, šok, odstoupit, šok. Clear. Už je tady. Už jsem. Stand clear. Vypadalo to aspoň hezky. Ale... Kámo, já potřebuji to CPR-ko, vole. Pomůžu ti hlavu. CPR-ko, jo? Tělo musím. Já už jsem rozmíral se. Já jsem nesl, vole, moc pivo, kámo, mi tam posunul nějaký CPR-ko, jsem vůbec neviděl ani odkud, vole. Not good, not good. Bylo to CPR-ko? Máš i tělo v bazar. Já nevím, kdo na něj teďka! S tebou. Není absolutně žádný momentum. Já by sem... Jsi dát adrenalin. Já potřebuju, abyste desetlo srdce, pak jí můžu dát adrenalin. A nejdřív ji potřebuju zavázat a vyřešit vrchní končetiny, abych je mohl odškrtit, aby měla krevní tlak na to, aby mohla vstřebat adrenalin. Ale víš, že ji nenávhodíš, dokud nemá krev. No samozřejmě, já potřebuji, aby tam ta krev tekla. A krev jí teče, ale hrozně pomalu. Dobrý kalo,
Tak, ty dostaneš adrenalin. Já jsem se zase rozvázal, kurva. Já mám ještě ty dvě rakety, jo. Jako tmí a... Tak jo, trávní kurva, kdyby Scotty dokázal medikovat. Nebo vextry kurva, nezdechala. Launere, pak půjdeš na kobereček, sereš mě. Nepatřím čoukr. Koty, jak seš na tom? Vextry, vole. Koty, vole, já už mám obozy. Ocem. Tak si ven, určitě mám nějaký vaťťohu. Nemám, já ti zavážu hlavu. Zavážu ti hlavu a zašiju tě. Zaši mi hlavu a patnáct vteřin, aplikovat pořád ještě CPRko. 11 vteřin, 10 vteřin, jo? Budeš potom možná... Scotty mě zašije a půjdu za váma, půjdeme do akce. Ty vole. Okay, takže blue team tam, jo? Jsi zašitej. Tak čekáme, my tady Ghostem už čekáme, můžeme jít tady přes ty, jakoby, okolo... Podél těch kolejích tady by po nás... Neposunujte hlouběji, držte jo. Jakoby ten open field, jo? Modrá. Já tě to posvítím, chceš, Scotty? Díky moc, ale je to úplně na hovno. Potřebuju tam kurva dostat ten tlak krevní, vole. Má puls. Chytli jsme ji? Super, super, super. Vexter, buď muž a staň sama. Vextry, vole, pak si tě vyslechnu, co skurva prováděla, ale... toto není možný. Máme či pocit, že ona má, jakoby, Simo vrtulník. Oni to jistí. Já nevím, to by neměla... Já tak nesačím. No jakoby má hlavně zmožděný, nemá střelný poranění, takže jako... Ale to v armě nic neznamená. Hele, za chvíli se zvedne, jo. Dostaneš další krev ještě, vole. Jako já jsem si povědně myslel, že tam Danku znamená, nemá žádný střelný poranění, má jen zmožděný, takže je fakt musel sejmout ten vrtulník. Nemusel. Danku, viděl jsi, jak ona vyzrala? Já ti říkám... Medic, Leonard to... Leonard vykrátil. Potáhněte ho sem. Leonera už nesu. Aroma, tady sikla, nebyla to naše helikoptera, která nás právě pokropila, že ne? To nebyla naše helikoptera, bylo to BTR-ko, a kde je kurva medic? Tady jsem! Zdi za pípáním! Super. Držím pípání. Tady máš Leonera, je na tom hodně špatně. Já jsem to taky schytal, ach jo. Potřebujeme se odseď kurva rychle jakože hýbnout. Já to chápu, dej mi 5 vteřin, kde je ten Leonera? Nejsem jediný, kdo si to myslí, že? Hele, vrano? No? Máš říct, prej, máš pímu Among Us. Či co? Tak mi to napsalo. A on nevykrvácí, ale akorát je v bezvědomí, protože se na sebe nechal moc dlouho škrtidla a nemá obrovený zaběh. To nebyl Donny, to bylo tak to. Tady Sigma dobrá práce. OK. Odzyska a odkud nás vlastně pokazalo to být jako? Mimochodem Leonore, ten máš být dobrý. Tak já to osvětlím. Ráno, na mě skočíme pro ty. Pro break. Máš to říct i tak v ráno. Why the f... Já to neřeknu, vole, já nejsem takový koko, to si řekni ty, až nebudeš a končit. Mám ghosta, jaký já jim. Já s tím nechci mít nic společného, já jsem to vymyslel, ale nechci... Kontrolujte Leonara, jestli mu neprasknul obvaz. Tenku, kde seš? Další vozidlo, schovat. Oba jsou okay, KIA. Půjďte sticha. Jo. Daňko, kde seš teďka? U nich? Tam stavu jsem. Daňko, ale musím se toho tady jednout. Pampi, my máme dva lidi bez vědomí, nejsme schopni pohybu. Potřebuju, abyste mu dali CPRko. Můžu dát já? Jo, dám mu CPRko. Já bych jedl na záda, asi tak běžel. Kdyby náhodou pěděl, je to BTR-ko blízko zvrstu Leonerovi RPGčko. Jo. Jo, někde blízko, podle Romea.
Dobrý, tam, plus má, jenom nemá kyslík. Dobrý. Leonard bude v pohodě, jo? Už nemusí CPRko? Ne, nemusíš. Je nahozený, jo? Akorát nemá kyslík. Má 58% vole. Já to vidím na, asi na punkci, plíce nebo možná obou dvou. Definujte útok konce, zničili se všechny jednotky, nebo příjem. Ty vole, Leonore. Ano. Kámo, on v takovémhle stavu nás chtěl vyjít do toho. Díky mi na dobře, že to Petr jako blízko, takže... Ale mrkne mi někdo na Vextry, jaký má čísla? Robo, tady si kvůli. Jo, jdu tam. No počkej, ať potom Dublin asi tam podíváme. Jenom stačí říct ty čísla, co dává monitorování. První, druhý a třetí. Vysoký heart rate. Kolik má? Ale mi řekl, že je útok u konce. Já řekl, co tím myslí. Ale jenom řekl, že je útok u konce. Možná další náboje nebo tak. Jen abys to věděl, jo. Asi mu došly rakety. Je to dost možný. 101, saturace 50, 60. Tak, jdem si tě poslechnout, vole. Ty jsi určitě si to dopadávka prostě. Ale já si zatím modrou přebírám to, jo. To no jasně, že má punkci plíce, vole. Máš to prej říkat. Mám to říkat nebo nemám? Nemáš. Dobře. Jasně, vole, já vím, trak se bude běhat do boje. To není dobrý nápad, vole. Já ti říkám, že nechápu, Leonore, já tě fakt nechápu. Ale on to chápe, já to taky moc dobře chápu, to je deep meaning, to bys nepochopil. 47, dobrý. Tohle toho roste. Dětská mysl, to prostě nepochopíš. Hele, má to úplně perfektní, má 101 na 123 na 80 na 100. Já můžu, já jsem dítě. Vextry, kurva, zvedej se, máš perfektní statistiky, vole. Máš naprosto perfektní čísla. Splákni pak a přes toho přesubu, mohlo se pokud. Jo, actually, jako technicky to vlastně můžu udělat. Shirley, kurva. Tak, nemůžu, tady to není ta možnost. Reorientovat pacienta. Víš, čím to bude? Dostává facky, vole. Ztrátou hodně krve. Čekaj, pro facku ona se zvedne, vole. Má ztrátu velké krve. Teď se mi napíchl intraosální jehlu do hrudníku, tak dostane další půl litr. Tak se zase mrknu na Leonera. Můžeš mi říct, Winchester na zbraník, zpátky na základnu, asi myslí co? Winchester nemá náboje. Nemá munici. Ten se nezvedne, má málo kyslíku. Roman tady Sigma, rozumím. Winchester zpátky na základ, přijem. Winchester není kousajna, to je prostě univerzal, něco jako Bingo Fuel. I have no idea what you're talking about, but right. Bingo znamená, že máš dostatek paliva na to, aby se vrátil na základnu, ale nedostatek paliva na to, aby tady ještě dělal píčoviny. A Winchester znamená, že už prostě jsi bez munice. Vextry nahoře, Vextry nahoře! Vítám tě mezi svejma, anyway. Vextry. Zelená, dotáhnu. Vextry už nejá svůj. Fucking Peterko! Kurva, musíme vzít ty raněný, musíme dostat do toho. Sorry, dobrý, Leonard je stabilní, beru ho na záda, jo. Beru ho na záda a postarejte se o to Peterko. Musíme se přesunout tamhle tam neviděj. Která ridgelina? Tam, za těma kolema. Tam neviděj. Vextry, co se kurva stalo? Ty jsi byl úplně na hovna. Já jsem vystoupila jenom. Aha, takže ti jsi mluv vrtulník. Ty vole, pozor, kdo hodil granáty, vole. Arma mě fakt nenávidí. Já ti nenávidím taky, Vextry. Já se taky. Proč jsem žena? Proč nemůžu normálně existovat? Jo, what the... Ach, tady je, dejte za tady to, tady by to mělo být. Zase tahle ta politika, vole. Chceš s tím pomoct, Koty? Dobrý, v pohodě. Ty hlavy, prosím, Vextry, ne! Vextry, zavaž, prosím! Nevím, kde je. Vše nevystrkuj, prosím. Dobré. Nikdy. Rozvory zazvukoval, já nevidím, kam si položit pacoša, vole. Ale tady si ho hodím. Brano, kde je ten hajzl? Jaký hajzl? 208 azimut, to Peterko nějak azimut 200, ale nekoukej tam. Ne. Grusa ne. 74 roztetí kyslík, odpojíme oximetr a... Grusa? Jo, pojďme. Nejdu přes Orion. Vidím dva zlá jedno má zatnout zase to zdoreně, to mám odpalit. Má to 4 kolo nebo 8 kol? Vlastním gusta. 8. No tak je to baterka, vole, má to vysokou věž? Kinda. Má to dlouhý ten kanon?
Ty je úplně jedno, jestli to je Betergo, jestli to má dlouho hlaveň nebo ne. Je, ne, je rozdíl mezi 82 Ačkem, 90 a 80. Skoty i kdyby mezi tím bylo rozdíl, že je to tank nebo, je Betergo, nebo auto. Ne. Teďka je to jedno. Co to fuck up, mám odpadl to Betergo, abo nie? Tak jasně, vole, pošli ho do pekel. Ne, máš na ně koukat. Že se, tak kanál, díky. Že jako střílej. Netrefil, že jo? To právě, že asi trefil, ne? Slyším výstřely, takže asi vyskákala osádka, asi trefil. Počkej, já tam jenom lehce vykup. Posádka vystupila, viděl jsem, že tam jeden debil vystupil. Good hit. Věra, fakt, to jsou minimálně 5. Já potřebuji vědět, jaký jsou aktivní, jaký ne. V městě a zimu 228 z mojej pozici je tam pora do domu. Lonere, dýchej. To úplně vpravo? Je postav, která je mimo a která ne. To úplně vpravo to bude, jako to je down nebo není? Nevíme. Pokud jsem se dostal blíže k tým BTR-kám, vyzkoušel tým krátky. Já potřeba, aby Leonere začal dýchat. Leonere, neboj se, že úplně v pohodě, jenom prostě máš málo kyslíku. Běžel si do boje celý zaškrcený s pneumotoraxem, takže si přišel o kyslík a padl jsi do bezvědomí. Měl jsi tam nějakých 54 ze 100. Ale to nejsou BTR. Ani jedno z toho není BTR, jako to jsou německý. To je svér něco. Přijde to po nás, je to úplně jedno, jestli to je BTR, jestli to je BVPčko, Stadeš, vole, fakt, jeden a adrenalin. Ničím, to je nejlepší. Se někdo je? Za chvilku bys si mohl pamatovat, vole. Každopádně, ať už je to cokoliv, tak vypadá to, že všechny jsou down. Ta helikoptera si udělala většinu práce, takže asi se můžeme jít dál. Ty jedno je v městě aktivné. Tak, ty dostaneš adenozin. Rozumím, postaráme se o něho, než budeme pokračovat. Scotty, jak jsou na to ranění? No, teoreticky můžeme nacupit do toho, nevím, Clear the air. Clear the air, clear the air. Leonere je bezvědomý, probere se za pár vteřin. Sorry za ping. To by bylo dobré, kdyby se teďko probudilo, no to je fakt. Petrko, přijíždí. Blíží se, Fafles! Bráno, máš clear back blast, jo? Já nevím, kolik je to metrů. Nastav tam 100 metrů, to je jedno. To je jedno, že mám ty rakety, ty nemáš raketomet. Prostě vem mu to RPGčko, vole, a jdi ho vyřešit. Tak ho má Jack, ty idiot. Kurun už ho vzal, jo? Okej. Už ho dáme, má Jack. Ty máš bradykardy, ty máš těžkou bradykardy, hochu. A jako, která ano. Tam hodně. Já jsem viděl, jak to přestřelno. Ty je to Betterko. Ale máš tam ty dvě rakety, jak jsi chtěl. Chat. Jakože já jsem chat, nebo Hej, jak je na tom? Bude zástava za chvíli, zástava srdce pravděpodobně. To není dobrý, když se probudí. No, aspoň mu budu moct restartovat. Hele, už se to zvedá, zase perfektní. Tak je to. 38, hele, za chvíli asi bude zástava, takže budu muset restartovat srdce a pak ho nahodíme v pohodě. Tu bylo tady. Bacha, okay. Obsadil jsem Betterko, jsem půjčnou vežou. Tak. Poprosím, že je tam já. Vyzkoušám, keby nám do nějaké. Odstup. Aha, okej. Okay. Odstup. A ti to dodá šok. Pohoda, necháme něj. Nikdo ne, ani ženský ani necháme. Neboj. Proč vidím, že mluví prostě na tom radaru? To je to šif. Asi má špatný sny. Potřebuji, aby si mu dával CPRku teďka. Děkuju vlevo. Back strill, back pass. Potřebuji, aby si mu dával CPRku Leonerovi. Jo. Yes. CPRko. Pozor, approaching, má to 50, ale je to lavko.
Lejzujo, za tebou, Jacku, za tebou. S CPRkem pokračovat, takhle skončí, jo? Takže mi zlomíš tě, bro. Ale aspoň jedno můžu. Jednomu zlomit můžeš. Jeb, mám 10 FPSek. Protože tady dopadají vlna. Já vám třetí CPR. Jo, v pohodě, to nahodíme, to bude jak z Vextryu. Hele, důležitý, že už se mu obnovuje kyslík. De facto můžeme postupovat. Já mám čtvrté CPR. Jo. Pořádku, pokračuj do odvolání. Pokud to posadku, či je v městě, že by vás znal do něj trhovala. No, ne, jsi gay. Určitě nic znamená slovna, samozřejmě, pokud ty nic neřekne. Řekl bych, že ho máme. Ano. A tento mandr, kterou momentálně sedí, má zničené pásy, jinak všechno je funkčné. Dokonce no, ale víc živý než my, bych řekl, za chvilku. Very good, very nice. Jo no, protože když je v unconscious, tak AIčka po něm nebudu střílet. Jo, vole! No, no, ne, nikam, nehejbej se, jo, máš pořád extrémně nízký tap, vole. Kdo motherfucker tady najebe 6 BTR-ek a jedno tvoje AT-čko, co mám dělat? AT-čko, bráno, teď stane a zničí ty BTR-ka, jo, díky. Jacku, potřebuji, abys mi vrátil raketomet, tam to. Ne, že se můžeme opravit pásy a to mother je úplně funkční. Hele, já ti řeknu, já jsem neptal, Jacku, vrať mi AT-čko. Opravit ty pásy, nebo to jde i jako normálně, za raketomera? Ještě nikam nechodím. To nevím, ale je to opravarenská sada. Jde to za Riflemana a Jacku, vrať mi raketomet. No. Bych si musel prýsť k tomu... Jacku, já si prýsť chodit nebudu, ty mi to neseš. Ty nasrany. Klidek, ty jak... Já ne... Pojď, nasrany, já jsem jenom... Launer, mám pro tebe úkol, budeš si teďka v průběhu kontrolovat na háčku to dojím číslo, ten heart rate, jo? Heartbeat, jo, okay. 58, kdyby klesl pod 50, tak křič a volej na vysílačku. Čajam, čak. Kde jsteš, Jacku? Jdu si pro svůj raketomet. Napravo z těch jednostých raketomet. Čvůle, kolik tady toho je? Máš ho v tom. Máš ho v tom. Nějakým BTR. Hele, teď se nestekej, máš hodně zastavu srdce. Mě to přes chvilku musíme zastavit srdce, ať ti nechutne srdce, jo? Jo. Tak mě neservo! Umíte v tom jezdit? Jo! Jasno to. Uteč, vem si to RPGčko a běžte. Běžte pryč, proč vás tady je tolik na jednom protože místě, kámo. Protože si potřebuji vzít RPGčko a vůbec na mě nemluv v ráno. No tak ty klidně, ale v podstatě tady ne. No to je, divíš se? Zmrde, vole. Počkej, stůj, Leonore, stůj. Proč má tak málo raket, kurva, kde no, ne, ne, poslouchej, levej pásy. Počkej, já potřebuji rakety. Běžte dál, mějte. To je Milan. Hej, co to je Milan, co ty? Co? Milan máš prostě odpalovač. Aha. Jacku? 63, 64, 5. A jsi uvnitř? Je to, počkej, je to lepší? Jo, je to opraveno úplně. Dobrý, jsi dobrý Milonere, jo? Máme tank. No, jo, to není moc tank, ale... Ten ale pravej nemůžem, počkej. Tak je to letadlo. Ano. Looks. Počkej, podej mi tady pravej, jo. Počkej, to můžeme opravit. Hovno! Dejte mu chvíli. Opraví to? Jo, opravíme to. Nechce, běž, Leonere, pocem, Leonere, pocem. A Leonere, pocem. Já to opravím, ale teďka, prosím tě, převez mi, prosím tě, velení nad všechnou pechotou, jo? My s Jackem to opravíme. Prosím tě, nějaký veď, nějak něco, prosím. Vem si svoje, vole, schizomedication a prosím. OK, všichni, kdo žijou, opravuj. Řekněte svoje jméno, prostě. Scotty. Já. Jack. No, to je všechno, co tady, no. Že nic jiného nežije, jo, ty vole. No tak nám je, vole. Tank repair! A co tady ten je v pohodě? Ten nevím, už mě se v pohodě. Jo, ten má tak, prdeli ale tady ten je komplet, opravený, máme tank. Jdete na druhý, sedíme do toho a zničíme, já to potřebuji medika. Můžeme ho teoreticky táhnout za sebou.
Leonore, waiting orders. Scotty, potom bych potřeboval zašít. No já bych potřeboval taky obvazy. Potřebujem zašít, ne obvázat. Je nějaký plány? Máme něco co dělat? On to má trmál! Nice! Ok, Daněk očividně za chvilku přiletí vzhledem k tomu, že tady marknul LZ, takže jdeme se kliknout to LZ. Tak stůj! Jo, dobře, stojím. Ještě přes vysílačku probovat, když... Scotty pro Danka, příjem. No, vidím transporter, mám asi jim hodně, alebo někde tak. Transporter? Ok, je. Na uvážení upřímně. Jseš momentálně komandr, takže good luck. Scotty pro Danka, příjem. Tak zatím ráno Hope Steel, a nevím, či dělej. To asi počkej na Daňka, až dostane nějaký nápady. Jeduš to tady. Já si potřebuji, ty máš dlouhovlnku? Ne. Dublin má. Dublin nepotřebuju, abys mi zavolal, potřebuju medevac, nemám absolutně žádný zdravotnický věci. Dobrý, máme den. Jsi Amerika bez medických věcí. Ty vole, Loner, neserně, na tebe jsem vyplýtoval půlku z těch věcí. To je moje vina, vole. To je tvoje vina. To kdybys mě ošetřil, vole, dřív než v extreme, vole. Ty vole, já tě popravím, vole, půjdeš předpáleš, než jsou, teser. Tam vypadá pojízdně, jdu tam. A to byl problém, protože mi právě přijde ta helikoptera a nevím, jestli by se musela vrátit. Je to nutný. Ej, od každého, kdo se teďka vrací tu helikopterou, tak si pozbírej to. Ale každý z těch ostatních nemá krev a nemá hemostatický obvazy. No, který vozidla se nepoužívají? Já jdu připravit. Danku, potřebuji zavolat medevac, jo? Pro koho? Pro sebe. Tak tam jim máš, nasej, jdu! Rozumím. Vrtulník dolů, vrtulník razem! Poletíš dalším! On... Dublin, nezavolej ten vrtulník, ať se vrátí. Hej, ten Leoner už je tam. Já to jebu. Odkud? Z Westu. West, Southwest. Já mám takový ATčko, že se s tou cápem posere, vole. Pohodě, náš někde. Se o to stará. Dobrý, je to vyřešený. Neutralizovaný. Je to neutralizovaný. Počkej, bo já mu to, já vidím tam furt. Dublin leží. Modrá, postupujte dál těm mal... Kontakt Southwest, 224! Vrtulník potřebuji, aby přistál. Ne, říkal si to dobře. Vysedejte z těch mountrů a jdeme do města. Zelená žlutá, najděte si kritiky. Co se tady stalo, vole? Dublin dostal direct hit od toho Luxe, potřebuji pomoct zvázat. Co ho dostalo? Pomoc vázat, hned! Dostal ho to ABCčko. Jo, vážu ho! Ať můžete kryt modrou při postupu do města, modrá připravte se postupovat do města. Všichni jde s mountru? Kam letí s tím vrtulníkem, já potřebuju, abych si ho vzal sebou! Kretén, vole. No nic, já musím jít. Dopředu, smotky! Postaraj se o něho. Negativní, nemám čím. Bravo, kam běžíš, nebo kdo tam běží? Bravo! Danku, potřeba bys ho zavolal. Je to pojízdný, tady ten tank? Je pojízdný, ale do Daňka se slyšel asi dostatečně jasně, že mám už jindy smaltnout, ne? Aha, neslyšel jsem, sorry. Zelená, jste na pozici, odkud může tady kryt modrou? Ano. Motpy, pojď!
Dubline, vole, co ti to provedli? Zelená, zelená připravte se na postup. Modrá kryjte zelenou při postupu. Naku, potřebuji, abys ten vrtulník zavolal, aby tady přistál, je to tady clear, potřebuji ho s sebou vzít na základnu. Máš to tam, ty pičíta přistála. Negativní, je KIA, přistávej! Na blin KIA. Modrá, postupujte dál, zelená, připravte se na zajistěte, jak by tu bude. Čau šéfe, potřebuju vzít na základnu. Můžem. Dámy a pán. Dámy a pánové, vítám vás pilot Reiners, naše letová hladina, nevím, a doufám, že přiletíme brzo, protože nemám čím léčit. Na to, že za vás dělám všechno v práci, tak se docela v píči, vole. Já si toho velice cení. Teď jsme schytali? Modrá tady, žlutá, postupujte po pravé straně cesty, zelená vám kryje cestu, jak vám se dostanete na konec, tak na konec křižovatky, tak se vrať. Na další rok. Ticho, potřebujeme, aby zavolal z vrtulníkovi a dnes střílí kurva do toho města, nás tady máme skropil. Rovnou můžeme vzít mrtvoly. No. Respawny. Jo. Ty vole, a tak bych ti tam dostal na FB ty tanky, ty vole, všechno i to. A oni by umohli obnovit. No ty, asi jsme ti našli baren na medické. Opakuj příjem. Vlastně našli jsme medické traky, moc tam budou obnovit mrtvá. No a negativní už vracíme na základnu. Jo, Mechanized Infantry Section, která přijede odsač. To je lepší, když to přijíždí. Ty vole, mohli by zkusit neumřít mezi tím, co tam nejsem. Vím, že to je Good těžký, luck. Ale... Good luck, ty vole. Jakém tam ještě jde boxer, vole. Ale je to MG, či to? A tak Leoner už je nahoře, takže by to mohlo zvládnout. Dobro, tak. Dobrý. Porezbuji ho větu chvíli. Porezbuji ho nejde a startám motor. Proč? Ale ten týpek jim prostě ujíždí už regulárně. Počkej, který týpek, co? Je pokládám ajíčka, vole, jsi úplně tupí. Ty jsi Zeu, to jsi ty, Andrew. Co? To jsi ty, Andrew, tady sedíš na kopilotovi. Je to tak? To je proč mi nemohl, vole, hodit arsenál, abych si to tam vzal? Protože jsem nic nedostal na HQ. No protože, vole, Arnýho je mrtvý. Dabinovi po poslední zprávě, co jsem mu poslal, nahlašte si HQ, co potřebujete. No a pak lehnul, protože dostal přímej zásah z 30 autokanonů. Byl, on se jedal v židle a čumí na mapu. Skill issue. Já mám. Tak to se chtěl.
To se nestalo. A nebo Vextry, jak vylezla z vrtulníku a dostala bonk od vrtulníku a jí tam 15 minut oživoval, vole. Vextry má fakt štěstí tuhle misi. Jakoby jo, no. Bohužel. Když někdo pingnul nějaký kreten, já pod tím nemůžu. Dej mu blesk. Já nevím, kde to byl. Vlně se těch. Desu, tak blesk všem. Jo, dám blesk všem, vole, nevím, kde. A můžete mě srát, ale... Myslím, že když dáš citru, mezerník nebo alt mezerník, tak to, tak ti to ukážu. Channel switched. Jsem up, jsem up, můžeme, jo? Můžeme letět, jo? Jo. Všichni. Yep. Jo. Mám už to, aspoň to? Fotil. Fešáky, vole. To bych byl. A to je něco na Instagram, tady to. Nikdo nemá dávat, asi začít. Ráno. Tak. To no, se špatně do píče. Oh shit, ten týpek je v té věcí. Bude něco, nebo to už bude konec? Jakmile bude exno, tak to bude všechno. Nice. Dneska to bude to. A chtěl jsem taky kratší, hej. Jo, to pohora. Já stejně už bych to do cítit třeba jako nebyl. No já taky nebrám. Jo, fakt jenom. Půl desátý, jo. Jak půl desátý, vole? Pak ještě bude hodnocení. No, vždycky trvá tak já mám chuť, já mám prostě chuť, ty vole, tam dát povinný to hodnocení Mission Makingu slovama. Protože to tam pak nikdy nepíše, ty vole. Já tam píšu už třeba. Já tam píšu taky vždycky. No, no tam píči, jo, píči, já to nevyplňuji. Tak to si hovor. Ty hodnocení mise. Že nechodím na mise. To je anarchista, vole. Typický řidič bavoráků, vole, nechodí na mise. Na typický generální štáb prostě. Typický, vole, pracuješ, pracuju 10-11 dní denně, vole, do píče, mrdě. Tak, na Grishu mi nesahej, jo? Understandable, have a great day. No, not really. Tak, počkej, já jsem musím si koliká tady do mise. Já jsem zápětka. Ano, jsem zápět. No, jak dobrý se, hej. Protože chodí na mise, jak byl se na, já ti říkám. To se tak na 80 misí. To tady byl. Já ne. Já jsem nejaktivnější člen, co se tím chodí dní na misí. Ne, nejseš, já jsem nejaktivnější člen. Ryste, já se beru s Rysem. No ne, oni se vyberu. Asi nemá cenu vás volat, když je Radista u mě ve vrtulníku, co? Asi ne. Radisto zavolím, jestli to pochytím. Povinné. Hodnocení na spolupráce, povinné, ostatní dám povinné. Tak. A vole, srte mě. Jako kdyby můj bot Amok, to má být jako zkraceně jako Among Us, chápeš? No, můj bot. To podobný. Amok. To má být zkraceně, chápeš? Tak si nevím, jsem psal, když si dám. A jakože já mám Amok, chápeš? Máš Amok a já mám Us. Asi můžeš na stejný bod, nebo jo? Oni už jsou poměrně daleko. Já vás nevidím co nejblíž město asi. Tak točná! Obvěšenec, let's go. Tak jo, já se jdu zase do Zeusa. Já. Ty vole, myslím, kde mi jde Zeusování nejlíp zatím, z těch misí jsem měl, byla jediná misi, kde jsem byl jediný Zeus. Pane, ne, co? Jediný Zeus je vždycky dobrý, jak když nemáš hodně lidí. No, ale tak... Tak je to potom na hovno, potřebuješ víc Zeusů a... Už ta myšlenka tvoje úplně změní, protože... Víc hlav.
Beachla v Hovnoví. Jo. Kámo. Nebo? Mám najít ty, kde jsou a vyhodit vás. Ne, já už jsem vyhodit. Ať dát se najdou tam. Z Northwest. Kámo, a... OK, tak ty to fakt berou jako seriózně to hledání vášho rozčího. Tady prostě 100 dolazy, který jsi bylo vole dvě 30 metrový zem. Exfil! Jdem. Ale... Kdo mají bejt? Nevím. Opakuj, ten bude. Jakoby, pěkně si tam havruje, byla by škoda, kdyby po něm letěl nějaký ten Javelinus Maximus. Ne, až nic takového. To shut fuck up. Počkej, on to slyšel. Proč šeptáš, můžeš mi říct? Nešeptám, teď si mluvím až hodně nahlas. To mluví. Tady není možné vylézt. To prostě přeskočím, vole. Neřekni, kde jsou. Hej. Já jsou to ve straně města. Co to ta strana města? Je doslova... To před náma. Oběšené. No, ty ve to nás mohlo hodit lépe. Ne. Jako vidím tady spoustu mrtvých němčorů, takže jdem asi dobře. Slyším Leonera. Jde. Já bohužel taky. Jsou před náma někde. Já už jsem tady, chlapci. Plus chlapci. RTL se vrátilo. Tak jsme zpátky. No už je dokonáš, už to je chill a už je odchází. Máte všechno? Nice. Tanku, máte všechno? Ty vole, čudě, čo máš mi zase ukradol? Máš mi na pán zupal. Máš mi na pán. Oši. Hej, ještě než zastoupíte. Máte nafocenej ten masový hrob? Dobré. Jakoby nemáme kameru, ale... Ale screenshoty aspoň. Screenshoty, jo. Nemáme screenshoty. Máme celý Instagram. Máme screenshoty? Máte vyfoceného toho typka povyšeného na tom povyšším osvětlení. Já to natáčím, tak já taky budu moc dát něco na Instagram. Vychodem, máte to, nemáte už nasedat? Nutá nasedat! Dublin je nás tady, kurva! Zelená nasedat! I said it! Já jsem tady PKčku vypálil. Vypálil a pak už nic nedeš. Vypálil, vypálil. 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 Ten dobrý. Máš pít, možný? Ben z vrtulníku. Ben. Rýš od vrtulníku, výbušně já na vrtulníku. No ne, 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 ne. Ne, to jsi byl ty. Kde je? No ne, co to zase dělal? Hej, go složí! Máme tady vrtulník, postaraj se o to! Jak to se to poslední? Já jsem si tam všimel! Leonere, Among Us, Leonere, Among Us! Leonere, Among Us! Leonere, Among Us!
Mám to i dokonce nahraný. Among Us, Mospěk 2, Among Us. Kospěk, Among Us. Among Us, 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 Among Us. Čo prdele? Kurva, oni to odpálili tu výbušninu, dostali nás, Němci. Svině jedny, německý. No takže na... Špatnej člověk. Špatnej člověk. Ok, pěší přesun, musíme se dostat pryč, než náš rozhevou. Jdeme do těch tanků, ne, co jsme si tam nechali. No, právě, no, jo, tak, a počkej, pro pilota, kurva. North a co to nezvědá, to tady nechám, ne? Pilot je mrtvý. Já ho tady nenechám. Ale pilot je pořád pro helikoptera sanctuary. Ruši poslední rozkaz, kruhovka kolem vrtulníku. Dublin, já tě tady nenechám. Vem Dublina! Jo, fakt čurát. Koty! Krdaň ho, odhoď ho, vytaž se zátěž. Krutil ho nere, ty! Nenecháme ho tady! Krijeme na čeho bylo tady odeplino. Jdu sama na zrátku. Ne, nebyť. To je to odeplino, to je ostatní. Taňku, you are fucked. V tom případě, ne! Ty jsi zabil Zeusy, ty Víš, na mě někdo začne střílet! Dobre, tele. Naložte toho raněnýho a padáme odsač. Nech ho, nestříhaj ho! Můžeme se začít dělat jako dřív problém, proč to kurva vypadá takhle. Nasedat! Ale tam nalejte Dublina, nenechám ho tady. Dublin umírá, Scotty. Extremistě. Scotty! Ošetři Dublina, rychle. Nabízím vyhození Scottyho. Jo, ale jedině za letu. Ne, Scotty, ne, ošetřuje Dublina. Dublina, jo. Já radši ošetřím Dublina sám, ty vole, hajzl mě zabil. Můžeš letět? Jo. Ať ho sač. Ne, já vlastně neumím lítat, wow, co se to děje, já tady narazím do země. No to přežil, všechno. Ona. Rita! Náš pilot je impostor. Pull up. Flight controls. Over G. Odkazal generátor. Raketa? Je mod na sobě skill, to dá tam to taky říká nějak. Six o'clock. A to jsi raketa. To je to OK, no. A teďka se vrhnem na Scotty, jo. Scotty, vešetři ho už, kurva. Scotty, co se nedělá, čo? Já jsem aplikovat krev. Partizáni od Arepy. Scotty, jak je na tom Dublin? Já můžu mu aplikovat krev. Já sám cíl. Tak si sedni, já nechci si do kilometru. Máš pneumotorák. Ne, Dublin. Taňku, nemám okay. Pneumotorák, když o něm nevím. Není tam, víš co? Ahoj, Gusté. Bro, já jsem žádný karec. Jak se máš? Vás všude střílí? Pílu to stejně. Tak střílejte zpátky po těch sviních. Počkej, můžem to udělat. Jo, a tři. Dobře, tři, dva, jedna. Jo, tady je zima. Vy jste fakt čuranci, tak vám povím. Kdo říkal? Já jdu po trestu.